prošla celý svět. Perníkovou chaloupku znáš ji na spaměť. Otvírá se opona, cinká zvoneček. Mařenka má bratříčka, jménem je Níček. Žába vypravěčka a přišla jsem vám povědět pohádku o perníkové chaloupce. Jeníček s Mařenkou žili společně s tatínkem v chaloupce u lesa. Jejich maminka však brzy umřela a tatínek si domů přivedl novou ženu. Některé macechy jsou hodné, ale tohle dětem nic dobrého nepřála. Mám já to trápení? Posledním krejcarem jsem včera chléb zaplatil, ale z čeho budeme živi zítra? No nevím, nevím. Což pak si tu muži tak naříkáš? Nemáme na jídlo. No tak prodej dříví. Mezi lidmi je bída. Poslední dříví jsem dal na dluh, aby si alespoň ostatní mohli jídlo uvařit. Jsi měkota. Na lidi musíš s tvrdou rukou. Když nezaplatíš, nic nedostaneš. No tak se na ně musí. Ale větší starosti mám s Mařenkou a Jeníčkem. No co pak jim dáme k snědku? Děti jsou nám jenom na obtíž. Hladové krky živit musíme a sami pak nemáme co jíst. Hle, jsou to mé děti a mám je rád. Už jsou velké dost, aby se sami postarali a jídlo si sehnali. Vždyť Mařenka s Jeníčkem každý den chodí do lesa a sbírají tam jahody, maliny a taky borůvky. Ale sbírají jen na kraji lesa. Tentokrát je zavedeš hlouběji, kde jsou maliny větší a jahody šťavnatější. No, to je nápad, ženo má. Alespoň dáme do žaludku něco jinšího než ten tvrdý chleba. Ale mám strach, aby v hlubokém lese sami nezabloudili. Pokud zabloudí, však už se nějak uživí. A v chalupě pak bude o dva hladové krky míň. Co to povídáš, ženo má? Nic. Jen odveď děti hluboko do lesa a nech je tam. Stromy pak jdi kácet o kus dál. No dobrá. Jeníček s Mařenkou cestu zpátky nenajdou. Jedna, dvě, Honza jde, nese pytel mouky. Máma se raduje, že bude pes v dálky. Je, Mařenko,
My za chvilku půjdeme s tatínkem do lesa, viď? Je, tady už je, podívej. Tak, děti, za chvíli se vydáme do lesa. Vždyť už se s Jeníčkem moc těšíme. No jo, Mařenko, ale to zase budeme sbírat jahody, maliny a tak, že jo. To je taková holčičí práce. Tatínku, já bych s tebou chtěl dnes kácet stromy. Ale synku, na to jsi ještě malý, zatím na to stačím sám. Tak pojďte, ať jsme zase brzy doma. Mařenko, podívej, tamhle rostou jahůdky. No jo, a tamhle borůvky. No jo. Tak, Mařenko, Jeníčku, vy teď začnete sbírat jahody a borůvky a já půjdu že za dřevo o kousek dál. K večeru se tu sejdeme. Dobře, tatínku. Honem, Mařenko. Musíme ty velké jahody a borůvky všechny sesbírat. Přesně tak, Jeníčku. Já jednu ochutnám, Mařenko. Dobře. Ty jsou ale šťavnaté a sladoučké. Tak já taky ochutnám. Mňam, ty jsou teda sladoučké. Že jo? No. Je, Mařenko, podívej, tamhle vidím celé keře ostružení. Rychle, pojď se mnou. No, jen pomalu, Jeníčku. Musíme dávat v lese pozor, abychom se sami nestratili. Jen se neboj, Mařenko, a utíkej. Už běžím. Chodí děti po lese. Ptáte se, macecha nás posílá, pro kus toho krmiva. Naplníme hrnečky, jsme šikovné dětičky, my jsme dětičky. Pojď, Jeníčku, kousek dál, bude plný čbán. Helena, ty jahody, velké sladké lahody, jsou to lahody. Pojď, Mařenko, ještě dál, do nás by se lesa bál. Já se přeci nebojím, na strašidla nevěřím. Dál do lesa půjdeme, víc jahůdek najdeme, tam je najdeme. Jeníček s Mařenkou chodili po lese a radovali se, kolik je všude jídla, které můžou se sbírat. A tak sbírali, ale sluníčko už pomalu zapadlo. A Jeníček s Mařenkou si vůbec nevšimli, že už dávno překročili bludný kořen a vstoupili do začarovaného lesa, kde žijí strašidla. Tak si pospíš, Jeníčku. Už běží, Mařenka.
Už se pomalu stmívá. Měli bychom se vrátit za tatínkem. No jo, to máš pravdu, Mařenko. Ale kudy? Myslíš, že tudy? A nebo tudy? No, já nevím, Jeníčku. Mám strach, že jsme se tu v lese ztratili. Zašli jsme moc daleko. Co si jenom počneme, Mařenko? Já nevím, Jeníčku. Dětičky, vystraším je. Mařenko, slyšela jsi to? Jeníčku, co to bylo? Možná, že tu žije i strašidla. Hejí! Mařenko, to je velkán! Uteč, Mařenko, uteč! Jen běžte, dětičky. Dál do lesa hlubokého. Hejí! Mařenko, počkej na mě, Mařenko! Jeníčku, utíkej! Mařenko, počkej! Už za náma není! Nevím, asi ne, ale já už dál utíkat nemohu. Bolí mě nožičky a mám hlad. Tak víš co, Jeníčku? Hele, vylez tamhle na ten strom a třeba uvidíš světelko z naší chaloupky. Mařenko, ale ty jsi mi vždycky říkala, že po stromech lezou jenom uličníci. No jo, ale máš pravdu. Dnes je nám to k užitku. Vylez jen na ten stromeček, uvidíš snad malý domeček. Rozlížím se, Mařenko, všude černá noc. Támhle vidím světýlko, svítí na pomoc. Rozlížím se, Mařenko, všude černá noc. Tímhle směrem, Mařenko, honem pro pomoc. Mařenko, v dálce vidím svítit okénko od chaloupky. Já ho nevidím. Počkej, Mařenko. Světelko je tamhle tím směrem. Už ho vidíš? No jo, už ho vidím. To bude jistě naše chaloupka. Tak ho neměničku, poběžíme, ať jsme tam co nejdříve. Hurá za tatínkem! Hurá za tatínkem! Jeníček s Mařenkou běželi, až se jim za patami prášilo. Jenomže místo jejich chaloupky na ně čekalo veliké překvapení. Mařenko, pospěš si, podívej. Ale tohle přece není naše chaloupka. Tahle je celá z perníku. No jo, je, Mařenko, a já mám zrovinka takový hlad. Já taky, Jeníčku. Tak víš co, trošičku toho perníčku si uloupneme. Tak jo, Jeníčku.
No, je ten je ale sladký. A na jazyku se rozplývá. To je ale dobrota. Já jsem malý jeník, na loupu si perník. Naloupej mi, bratřičku, taky trochu perníčku. My jsme v lese zabloudili, váli jsme se hladověli, pak jsme našli u doupu perníkovou chaloupku. Ňom, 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 ňom. Teda pak mi tuto loupe perníče. Jo, co to bylo? Mařenko, ta chaloupka mluví. To nic, chaloupko. To byl jenom větříček. Mařenko, ještě malý kousíček uloupneme a potom půjdeme pryč. Dobře, Jeníčku. Ňom, ňom, ňom. Ten je ale dobrý, Mařenko. Ňom, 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 ňom. Kde pak mi to tu loupe perníček? Už zase, Jeníčku. Mařenko, tak teď tu chaloupku zkusím uklidnit já, počkej. To nic, chaloupka. To tě jen hladí větříček. Mařenko, ještě musíme uloupnout malý kousíček pro tatínka. Dobře, ještě pro tatínka a pak půjdeme pryč. Jo, pak rychle pryč. Mňam, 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 mňam. To je dobrota. Mňam, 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 mňam. Ale kde pak větříček? No to malé děti, my tu loupou perníček. Ale děti, nebojte, holátka. A pojďte se mnou dovnitř. Tam je perníček jemnější. A poleva mnohem sladší. Jen se nebojte a pojďte. No pojďte! Tak pojď, Mařenko. Ta hodná babička nás pozvala dovnitř. Jeníčku, mně se to vůbec nelíbí. Mám z toho trochu strach. Ale nebuď takový strašpitel. Vždyť ta babička má samé sladkosti. To bude určitě moc hodná babička. Tak pojď. No dobrá, ale jenom na chvíli. Jo. Pojďte. No ale kde pak jste? No jen račte vstoupit do mé chaloupky. No pojďte. Panečku, Mařenko, no jen se tu podívej. Tady je ale perníku. Jeníčku, mám strach. Tatínek nám říkal, že s cizími lidmi nikam chodit nemáme. Ale jen se neboj, děvenko. A pěkně si tu sedněte. Tak, výborně. A dejte si perníčky. No nestyďte se, jen hamejte. Mňam, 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 mňam. A nebo tuhle vám nabídnu čerstvé a dobré koláčky. No jen si dejte, nestyďte se, děťátka. Mňam, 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 mňam. Čáry, máry, vlčí hrádky. Běžte, děti, do hrádky. Šury, mury, havraní hnízda, teď už nehnete se z místa. Jeníčku, já nemůžu pohnout s nohama. Ani já ne, Mařenko. Co si jenom počneme?
To není hodná babička, Jeníčku. To je zlá ježibaba. Ale jen si ještě dejte perníček, dětičky moje. Aspoň pěkně přiberete. A já zatím pořádně pec roztopím a připravím si koření. Mařenko, Mařenko, ona nás ta ježibaba asi chce sníst. A perničkem nás krmí, abychom přibrali. Co jenom počneme, Mařenko? I když je tu perničku, víc než pořádáme, zpívám smutnou písničku, připrat totiž máme. Tatínek nás varoval, nikdy nevěř cizím lidem, vzdát se oheň zapraskal. Tak už nebreč, Jeníčku, jen se neboj, my tu ježibabu převezeme. Myslíš, Mařenko? Určitě. Ah, dětičky, spapali jste všechen perníček? Ano, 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 spapali. No to je moc dobře. Ukažte mi prstíčky. No. A ty, děvenko? No, no. Bude z vás hubená pečínka. Ale je pořád lepší než samé sladké. Kouzla už odesněla vládka. Můžete se hýbat. A vás pustím z ohrádky. Počkejte, tak. Tak. No teď pojďte, pojďte, protože teď půjdete oba šupem tady tudy hezky do pece. Do pece? No ale paní ježibabo, my nevíme, jak pak se do takové pece leze. Vidíničku, že to nevíme. Nevíme, Mařenko, ale vždy to víme. Ale nevíme. A jo, my to nevíme, nevíme. No to je dnes ale mládež. Jak to, že to nevíte? No to nevíme, paní ježibabo. Ještě jsme to nikdy nedělali, že ne, Mařenko? Ne, ne, nedělali. Ale kdybyste nám to ukázala, jak se do takové pece leze. No, no dobrá. Ale dívejte se pořádně. Nebudu to víckrát opakovat. Tak, tady si stoupnete, teď zvednete jednu nohu, no ale díváte se pořádně. Ano, ano, díváme. No, zvednete druhou nohu, dáváte pozor. Ano, ano, dáváme. No, jenom aby. Tak. A zachytíte se za okraj, tak. A šup do pece, hurá, hurá, Jeníčku a je v peci, hurá. Převezli jsme ji, hurá. Mařenko, ale teď honem musíme za tou babicí zavřít vrátka od pece, aby nám neutekla. Jo, aby neutekla. Tak. A je to. A ven už se nedostane. Hurá! Ale teď honem pryč, Mařenko. Pryč z téhle perníkové chaloušky. Tak pověš, Jeníčku. Utíkej! Kud
Jeníčkovi a Mařence se nakonec podařilo utéct. Ale zatím vyběhli do hlubokého lesa. A jak to s nimi dopadne? Na to si děti zase chvilku počkejte. Zatím ahoj! Kvak! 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 Děti, a jak jsem slíbila, tak vám ten příběh dopovím. Kvak! Děti vyběhly z chaloupky. Znovu hluboko do lesa. A stále jenom bloudili a bloudili. Ale nakonec doběhli na palouček, kde si za měsíčního svitu zpívala a tančila krásná víla. Ale krásně tančí. Máš pravdu, Jeníčku, tak krásná víla určitě nebude zlá. Zeptej se jí, jestli nezná cestu k naší chaloupce. Tak jo, krásná víla, poradila bys nám cestu domů. Bydlíme v chaloupce u lesa. Vím, kde bydlíte. Tamhle. Za trnkovým keřem je pěšinka, která vede až k vašemu domovu. Jo, děkujeme za radu, krásná vílo. Moc krát děkujeme. Hanem, Mařenko, utíkej. To se Mařenka s Jeníčkem podiví, až přijdou domů. Jejich tatínek zlou macechu z chalupy vyhnal. Pro děti moc plakal a bědoval, že je tak hluboko do lesa zavedl a zlou ženu, že poslouchal. Mám strach, že Jeníčka a Mařenku už nikdy neuvidím. Celý lesem prochodil a po nich ani stopy. Že já hlupák poslouchal tu ženu zlou. Mé děti ráda neměla a jen jim ublížit chtěla. Dobře jsem udělal, že jsem ji z chalupy vyhnal. Děti moje, už jsem ani nedoufal, že vás kdy spatřím. My taky ne, no, tatínku. Pojďte ke mně. Tatínku. Ale pojďte do chaloupky, no určitě musíte mít hlad, až jste unavení. Tatínku, hlad ani nemáme. My jsme ti i něco z lesa přinesli. Počkej. Podívej. Teda, vždyť to je perník. No, kde jste takové perníky našli? Táto, v lese je chaloupka
a je celá z perníku. A touhle pěšinkou jsme od té chaloupky přiběhli. No teda, celá chalupa z perníku. No to by bylo jídla. Tak zítra se tam společně vydáme. Ale teď už pojďte do chaloupky a všechno mi to povyprávíte. Hlad už nás nikdy trápit nebude. Perníku bude tolik, že ho i sousedům můžeme rozdávat. Ale Mařenko, že to přeci jenom bylo docela dobrodružství. To teda bylo, Jeníčku, ale do lesa už sami nepůjdeme, jenom s tatínkem. Jo, už nikdy sami. Stop.